Nedrová jsou další vrát dneska, jak tak vidíte, tak si zahrajeme tady naší samozřejmě oblíbenou subnautiku. Jak tak vidíme v mém inventáři, tak mám tady titán, počítačový čip, ocelo-plastový ingot a další věci, jo. Tady to budeme potřebovat na vylepšení sonaru Cyclopse. V minulém díle, co jsme si postavili Cyclopse, mám pocit, tak jsem i rovnou šel prozkoumavat něco, kde bychom mohli hledat trošku jinak, než jenom tak, jako jak jsme to dělali právě že v minulém díle, a to poslepu. Proto teďka to uděláme tak, že si krásně uděláme. Samozřejmě budu tady mít vylepšení sonaru blablabla a budu mít i tady vylepšení ponoru Cyclopse, jelikož on má do 500 metrů, pak má do 900 metrů a s upgradem má potom tady, má do, tady má vlastně tady to všechno. Já nevím, proč jsem si bral ty tři rubíny. V minulém díle jsme měli problém s tím, že ani Cyclops a ani Cyclops, ani Pron už nemohli jít níž, jelikož jsme byli ve velké hloubce, tak na Pron potřebujeme teda, na Pron, což Pron máme tady, ponoru Pronu, jo, na to potřebujeme za první jedničku, kterou myslím, že ani nemáme tu, a pak tady potřebujeme Kiany, což je prostě problém, no. Já se můžu podívat, ale myslím, že potřebujeme i Kianit na tu jedničku. Ne, tady je potřeba Nikl, celoplastový. OK, tak to už myslím, že asi i máme. Protože to bych tam rozhodně dal. OK, dobře, takže uděláme první věc, a to, že si tady uděláme tadyto. Ocelo-plastový ingot, 3x nikl, 2x rubín. OK, 3 nikly, 2 rubíny. Běžím. 3 nik a 3 niklíky. A 2 rubíny. Ocelo-plastový ingot, OK. Ten máme někde tady. Okay. Já nevím, co přesně potřeba. Jo, je lity, OK. Lity už máme. Tady nějaký OK, tak zase lity a máme taky málo, dobře. Tak to uděláme asi tak, že tady máme i tady to, dobře. Dobrý. Co bychom ještě potřebovali na toho Prona? Já vím, že na Prona bude potřeba určitě ještě něco. Modul snížení spotřeby, to asi nepotřebujeme zatím. Pron, posílení trysek, to by se mohlo hodit, takže 2x nikl, 3x krystalická síra, 1 litium. Tak a potřebujeme tady, ještě se tady teďka tady napapkáme trošku. A dáme tady lepšení 2. Teď můžeme taky do 13 metrů, OK. Tady to jde trošku na svůj pohon. Tady jsem odebral 2 články, což by mohlo znamenat, OK, já potřebuji. Nevíte, na co jsem potřeboval počítačový čip a takovýhle věci. Já jsem to potřeboval, myslím, že v Cyclopsovi na něco. Mám takový pocit. Jo, vylepšení sonaru, bych úplně zapomněl. Takže to tady dáme taky. Ještě se můžeme dát 3 upgradey. Se mi bude velice hodit. Tady ty věci můžeme tady dát rovnou sem. Vložíme si hru. A já teďka půjdu tady do lodě. Do lodě, já vám dám do lodě. Půjdeme sem. A vezmeme tady ty 2 energetické články. Tak. Ok, jsme akorát, já si takhle uložím hru a můžeme odcestovat. Samozřejmě, pokud nevíte, co dělá sonar, tak to takhle aktivujete a ono to takhle skene prostředí. Žere to ale hrozně baterky, takže vám to moc ukazovat nechci. A můžeme plout. Samozřejmě tamhle jsou teda, tamhle. Tamhle ten jeskyní systém. Je to tady teda potřebujeme trošku jako, tady se trošku dostat. Okay. Tady to trošku chci proplout. Tady se vůbec nechci srat. Napadený zvířetem, vole. To mi je úplně uprdele. Hru si uložím, protože teďka bych fakt nechtěl jako. OK, dobře, tak se mi musí celá mapa načíst, tak super. Až to ukáže, že je přehřátý motor, tak je to tady stejně, nebudeme moc jako moc to. Vidíte, jak to je buglí? Tak tady to. Running. Warning.
No a padený zvířetem, takže je to v celku jedno. Jestli si nás všim nebo ne. Já si to nepamatuju úplně. Tamhle plavem. Tamhle tím směrem nevím co. Ok, tady jsme tady z rudy skurnej. Jo, tamhle musíme plavat. Tady jebnu do taky, ty vole. Ježišmarja, počkejte, podíváme se. Ha! Dobrý. Oh, to už ho máme docela dost domněný. Počkej, tady to i ukazuje, kde jsou ty díry. Takže tady a tady, dobře. Tak to zkusíme, jestli to opravdu takhle funguje. Takže jedna má být tady z té strany, anebo tady z té strany. Jo, tady. Jo, takže to funguje. Jo, jelikož jsme tady napálili z tady té strany, tak to je rozmrdaný na těchto stranách. Jo. To je ustý, že to takhle funguje. Hej, titan, nech. Nepotřebuji titan, ani křemen, já nevím proč to beru. Dobře. Nic zajímavého tady asi není. Plaveme dál. Ani nevím proč ten motor vypínám, když jsem za chvilku tady. Tak ho tady jenom zbytečně zdržujem. Nebo ne, tak na začátek musíme pomaličku, jo. Nebo pomaličku, plná rychlost vpřed, tohle je, jo. Tady to je pomalu vpřed, tohle je. Tady to je prostě, že narychlo, na, jako naplno vpřed. A tady to je nouzová rychlost, tady to správně máte používat, jenom když zdrháte, jo. OK. Teď to vypadá tak hrozně nádherně. Tamhle ten chochol jsem nahoře oskenoval, tak to bude oskenovaný. Ok, to bude láva zóna. Ona ta láva zóna je v nějakých 15 metrech, takže my se tam stejně nedostaneme. Ale to je jedno. Teď jsme dostali. Jo, tady už začíná láva, no jo. Jo, do prda, ok, tak jdeme tady dolů. Tady už začíná být opravdová tma, ty vole. Dobře. Je tady Nikl? Ten by se mě teďka hodil. Reálně bych se ho natěžil dost, klidně i. Reálně 22 minut se sem dostávám, jako sorry, ale nechci přijít o 20 minut svého života. Ne, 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 tady to ne. Tady to se na nás nesmí nalepit, to na to žere energii. To je pěkná svině. Kyanid. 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 Já vidím Kyanid. Já jsem spokojený. Tak, když jdeme do Pronsuitu, jsme 1200 metrů, tak snad nespademe hodně daleko. Zase tak daleko to nebylo. Tady tohle zmrda. Jdeme teda nejdřív ugrilovat, takže dobrý, tak. Už šel pryč. Už se nás bál. Tak a tady ten Kyanid musím potěžit. Je to AL2SIO5, tmavé, tmavě modrý. A je to tepelně odolný krystal. Tady je dobrý, že reálně tohle je taková chemie. Že reálně bych třeba tady tu věc nevěděl o kyanitu. Protože, možná protože jsme se to v chemii neučili, protože tam se učíme nějaký vyjebaný, vole, soli a kyseliny. Což jako sorry, ale... A rovnice se učíme ve chemii, vole. Jo, ale kyanit, já nevím, jestli jsme se to učili v chemii, já na chemii nedávám pozor, takže nevím. Ale jestli jsme se to učili, tak třeba tohle bych ani nevěděl, jo. Ok, potřebujeme hromadu toho kyanitu. Potřebujeme co nejvíc kyanitu. Já jsem se sem vydal hlavně kvůli kyanitu, jo, takže